Ahoj, pět se hlásí doktor Z s novou hrou, která se jmenuje Total War Warhammer 2. Staronová hra, ale nové DLC, které se jmenuje The Silence and the Fury. A my si zahrajeme za tu Fury, zahrajeme si za bestie. Bestie jsou přepracované, i v tom chaos, v bestiích. Jo, zatímco staré bestie byly relativně jednoduchou frakcí, nebo relativně nudnou frakcí, protože ono tam za ně úplně tak jako nebylo co dělat, že jo. Měli jste kočovnou armádu, lomeno město, tím jste stavili budovy, verbovali jednotky a chodili jste, ničili jste a tak dále. A to bylo všechno vlastně s tím. Takže úplně taková jako nejhůř, řekněme, zpracovaná frakce asi ze všech. No a po pár letech se to rozhodli tady s Creative Assembly napravit a rozhodně teda jako se do toho pustili s pořádnou vervou, protože teď jsem na to chvilku koukal, já jsem koukal na jeden stream vývojářů, který představoval ty mechaniky a frakce, ale byl jsem z toho celý, já jak to nemám před sebou a nemůžu si to osahat, tak to, že mi to tam nějaký s těžkým přízvukem mluvící vývojář vysvětluje, tak to mi jako moc asi nepomůže. Takže jsem si to nechal tady na teď a jako musím říct, že nějakých 7 nových mechanik, který tam přidali, jo, bude to zábavný. Máme tady Tauroxe mosazního býka, ještě přidali Oxyotla, tady malýho skinka, on to není skink, on to je chameleon vlastně, ne? Nebo myslím, že no, ale ty se mi nikdy nějak moc nelíbily. Tyhle ty ještě ráci, možná tak tyhle ty sauři, ty ještě ušly, ale skinkové nebo chameleoni, to nebylo moje. Každopádně my zkusíme Tauroxe a jo, jdeme na něj. Spoustu nových mechanik celým bestím dali. Je to opravdu, já nevím, jestli to je situace, kdy je to komplikovaný, ale jakmile se do toho dostanete, bude to strašně jednoduchý, anebo je to tak komplikovaný, že to vlastně komplikovaný, i když to budete hrát x hodin prostě. No uvidíme. Uvidíme. Hlavně nevím pořádně, myslím, že začínáme někde u temných elfů, tak tam byla směska, tam byly zelený kůže, elfové, skejvení možná a dokonce i ještěři. I pray you spare me in this rare moment between rampages, as I wish only to guide you to your purpose. Clarcaron's beastmasters. Clarcaron. Takže temní elfové. Na jich máme ještě ráky a další temní elfy. Spousta dalších temných elfů. Ty ještě máme docela daleko. Okay. Tady máme další vznešený elfy. Koukám, že tady máme samého supersilného hrdinu kolem sebe. Paráda. Jasně. Lesní elfové. Co máme proti elfům vůbec? Máme nějakou zášu, či ne? A lidi. Stará dobrá říše. You are chosen by the dark gods to be an unstoppable force of chaos, gifted with an unholy vitality for slaughter and destruction. Slaughter and destruction. Havoc in the world until it is awash with blood and gore. Co, nejsem si úplně jistý, jestli umíme plavat, tak nevím, jestli to budeme zaplavovat krví ten svět. Jsme navíc mosazný byk, tak abychom se neutopili, ale aby nás to neposlalo ke dnu. Každopádně, bestie přepracovaný. Jak hrají? Je toho jakože docela dost. Nebudu tady úplně pročítat, ale máme tady v podstatě několik mechanik a to získáváme v bitvách značky řádění. Jedna věc. Druhá věc. Taurox má
jakousi mechaniku setrvačnosti. To znamená, čím víc bojů vyhraje v jednom tahu, tak tím je to pro něj lepší, to získáváme tady setrvačnost. Setrvačnost určuje délku trvání řádění, dokud nespadne na nulu, budou ti vítězství v bitvách přinášet značky řádění. No tak to je dohromady s tím, to souvisí. Jedna věc. Druhá věc. Hordy bestie mají jen velmi omezené možnosti utváření sídel, jasně, takže jako můžou technicky se to utvářet nějaká jako drobná sídla, to je změna oproti minule, že jo? Dřív to byla kočovná horda, sídla byly v rámci té armády. Neustálým bojem a nájezdy si udrží vysokou bestiální vzduřivost a tím je růst potřebný ke stavbě budov hordy a vytváření nových vojsk. Tak tady je víceméně podobný, jako mají zelený kůže, akorát tohle to vlastně neslouží k vytvoření vágu, ale k podpoře růstu. Tak to je další mechanika. Dále máme loviště. Loviště je vždy, když bestie vstyčí nový obětní kámen, což je další mechanika. V dobytém sídle vznikne jeho i v jeho i sousedních oblastech loviště. Srovnání sídel na území loviště se zemí přináší měnu zvanou ničení. Další měna, kterou lze provedením rituálu zkázy proměnit ve značky ničení. To pak bestiím zase umožňuje zvyšovat svou úroveň ničení a postupovat kampaní. Okay. Tady máme nahoře všechny ty značky a měny. Máme přízeň, klasika peníze. Máme úlomky obětního kamene. Máme děs. Máme panel řádění, kde pomocí setrvačnosti získáváme značky řádění a pak máme značky ničení. Okay. To není všechno ještě, že jsme neskončili. Představujeme dále. Máme děs. Pomocí děsu, ano, to je tohle, děs. Mohou bestie vzýváním temných bohů získávat vylepšení pro svou frakci. Sbírají její plněním misí, vítězením v bitvách a srovnáváním sídel se zemí. Čím více ztrát přitom nepříteli způsobí, tím více děsů dostanou. Vylepšení jako je zvyšování kapacit konkrétních jednotek a hrdinů, vylepšování nových obětních kamenů a dokonce i povolávání dalších legendárních šlechticů nejde v panelu odměn děsu. A zvířecí stezky, jasně, můžeme využívat zvířecí stezky. Takže v podstatě máme nějaký, počkej, co tady máme, byl vytýčen cíl kapitoly, jasně, vykonej v sídle obětní kamen rituál s obětním kamenem rituál zkázy. Ok, dobrá. Máme tady všechny tyhle ty suroviny, tyhle ty mechaniky nahoře. V podstatě všechno získáváme za bitvy, bojování, vraždění, kromě snad tohodle. To je úlomky obytních kamenů, představují surovinu nutnou ke stavbě obytních kamenů. Úlomky lze při postupu kampaní získat dosažením určitých úrovní ničení a pak už je nelze ztratit. Počkej, takže tohle získávám tímhle? Značky ničení, úroveň ničení, vypadá, že to je stejný. Úroveň ničení představuje postup válečného stáda, která roste nasbíranými značkami ničení, postyčení obytního kamene, bude srovnání síly do fokuní lepší se zemí přinášet. Jo, já myslím, že to něco říkali právě v té chvilce toho videa, co jsem, nebo toho streamu, co jsem zaznamenal, že máte nějakou oblast, nějaký region, tam můžete pozbírat x množství, nebo možná v rámci provincií, to je x množství těch značek zničení a to chcete jich nazbírat co nejvíc, než v tom daném regionu styčíte ten kámen obětní. Hmm. Dobrá, to je jedna věc. Druhá věc je, tady máme odměny děsů. To je tahle ta surovina. Děs. Tak děs je strašně důležitý. Děs je jsem přišel tyho, o příležitost říct, že děs je děsně důležitý. Máme limity jednotek, šlechtici hrdinové, vylepšení a předměty, ale předměty se kupují za přízeň, tedy normální peníze. Za děs kupujete limity jednotek. Bestie nemají v podstatě údržbu, co jsem to pak pochopil dobře, za jednotky, ale jsou omezený těmahle limitama, který si oni sami jako kupujou, odemykají. Takže vlastně jednotky vás nestojí přízeň, každý kolo, ale máte omezený množství, kolik jich můžete postavit. Takže řekněme, tady máme Ungory, a myslím, že máme aktuální limit 2, to samý pro Psychaosu, 2 pro Harpie nebo Manticoru, 1. My to můžeme navýšit pomocí děsu, tady na to pak nemáme, máme 0, že nemůžeme, ale když budeme mít, tak můžeme navýšit a nevím, jestli jako na 3, nebo jestli se bude zvyšovat třeba o víc u těch obyčejných Ungorů, je to možný, nevím.
Každopádně, to není všechno. Abyste odemkli další tyhle ty jednotky, ty lepší centigory a smyčky gorů a obry a tak dále, musíte mít 25 a více značek ničení. Tam na tý, tady odemykáte vlastně další tyhle ty věci. Takže to je... Jo, tohle sto. Máme odemknutý tohle sto, ale potřebujeme tohle sto. 25 až 59, pak se nám to odemkne. A pak tady máme, myslím, že nová jednotka je tohle z toho, Jabreslith, jestli se to tak vyslovuje. A Gorgon, myslím, že taky nový, to jsou taky obrovský megabestie. Zaděs, nekupujete, nebo nevylepšujete, nebo nerozšiřujete jenom jednotky, ale kupujete i šlechtice a kupujete i hrdiny. Tak, to je další věc. Za to kupujete i vylepšení, což jsem úplně nepochopil, jak to funguje, ale budu přemýšlet, že to je něco jako technologie možná, částečně. Nebo, ne, on to není úplně technologie, on to vylepšuje ty kameny. A hele, k tomu se dostaneme v časem ve hře, to je jedno. Myslím, že nebude zbytečný se to snažit pochopit všechno naraz. No a pak tu máme předměty, které jsou jedinečné, které nikde jinde nezískáte, můžete si jenom koupit tady. A stojí přízeň, klasika peníze, dobrá, okay. Hele, my tady musíme zničit nějaký věci. Jsme bestie, musíme ničit. Vezmeme tohle z toho hrdinu, dáme ho do armády. Protože proč ne? A půjdeme zničit tohle z toho Storak Kor. Tady je nějaká, co to je za frakci, to ani nepoznávám. Zlomené okovy, ty krásonky. Zlomené okovy tady mají sídlo, mají tady 6 jednotek, nějaký gobliny a zelený kůže, orčí válečníky. To bychom mohli porazit, tak tam zautočíme na to s Sauroxem. Výborně. Předělali, já nevím, já myslím, že předělali i tohle z toho, ty automatické bitvy, to je taky nový, ne? Tady výsledek vám to už nepíše, jakoby ten ukazatel, tam zelená, červená, ale už vám to tady píše, že jaký bude výsledek bitvy a to, že rozhodné vítězství a že nižší. A teď, když najdete myší na to automatický, na tu ikonku automatického řešení, tak vám začne blikat nějaká... Nezačne. OK, tak to bylo, já jsem to teďka zkoušel u trpaslíků. A to možná jenom v případě, že byste o ní přišli. Protože já jsem teďka hrál chvilku za toho nového trpaslíka. To je nějaký zajímavý. A já jsem dal automatické řešení v té první bitvě. Bylo to stejný, tohle stop. Ale když jsem najel myší sem, tak mi blikal jeden regiment. A o celý ten jeden regiment jsem přišel. Nepřišel jsem téměř o nic ostatního, pár ztrát tam bylo, ale celý ten regiment padl. Tak to je zajímavý. OK, na něj budeme bojovat, podíváme se na tyhle ty nové jednotky. Bude sranda s bestiemi. Já si jenom obávám, aby náhodou bestie nešly z absolutně jako jednoduchých a nudných do zbytečně složitých a překombinovaných mechanik, jo? Je to možný, že se to stane, kdo ví, to ukáže, ale zkusíme štěstí, já nevím, uvidíme, cítím se šťastně, výborně, to ukáže čas a hodiny odehrané v tomhle novém DLCčku a patchi. Tak hele, Taurox, to je Taurox, to je Gorgona, tady máme Gorgonu, je hnusná čtyřruká bestie, má obrovský zvon, aby se nestratil. Náhodou se někam zatoulal, tak abychom ho našli. A nějaký... Hele, tady má kostlivce. To je možná svačinka na později, nějaký gáblík. Tady máme... OK, Tauroxe. Asi se nerad fotí. To je pořádnej. To je pořádná obluda. Opancéřovaný, mosazný. A tady máme klasiku Minotaury, to není nový. Možná je to přepracovaný, nevím. Uvidíme. Každopádně půjdeme do útoku. Já myslím, že ty gobliny a ty zelený kůže by zvládly tíhle samotný Taurox s tou Gorgonou, ne? To by asi nebylo vůbec... ty dáme takhle na křídlo. Minotaury dáme třeba sem. Hele, zkusíme Tauroxe a... Kde seš ty? Joudo, sem. A Minotaury, ty máme tady, kde máme tohle? Tady, bum, zahájíme bitvu. Útočej na nás? Neútočej samozřejmě, nejsou zas tak blbí. Takže se přesuneme, sem se přesuneme třeba. A jaký mají dostřel? Kam se přesouvám? Přesně na kraj. Hele, ty zase nespěchej, Gor... Ty jsi tak rychle, jak kdybys měl 4 nohy, ale máš 4 ruce. Ten zvon zvoní.
ten zvon fakt zvoní na něm. Jako, co si musí nechat, je, že grafici a designéři a tohle, jako, to funguje na jedničku. Ty lidi, co vymýšlejí mechaniky v té hře, ty lidi, co vymýšlejí ty jednotky, moc pěkný. Moc pěkný. Hele, víte co, já nevím, uděláme přímý útok, asi tady nemá smysl jako moc přemýšlet, ne? Chcípni, chcípni. OK, počkej, chcípni, chcípni. Nech si to měl zapauzovat, ale tak nevím, jestli to hrozí úplně. Co tady máš? Boom. Wow, on skočil? On skočil. To je masakr. Počkej, vypojte sem. Ty zautoč na ně. Ty zase jako nejsiš nesmrtelný, Gorgone, jo? Uteč sem a oni zautočí na ty střelce. Tak, pojď sem. A Ungoři jsou pěkný šajze, jako. Zase na druhou stranu, jo? Co si budem povídat? Co ty? Co harpie? Ty se mi zdají taky úplně předělaný, to je super, jsou pěkný. Wow, ty se rozutekli hnedka. Jako ten Gorgon je masakrózní, ale... Holy shite. Jako nebude to jako v různých, já nevím, počítačových hrách, kdy... V multiplayerovkách je to hodně tahle věc. Kdy vyjde novej hrdina do té hry a najednou... Ten hrdina je ten nejlepší hrdina ze všech v té hře. A pak postupem, jak postupují týdny a měsíce, tak vydávají peče nový a toho hrdinu oslabujou, až je najednou na normální, řekněme, nějaký úrovni. A pak vyjde nový hrdina, opět ten nejsilnější hrdina ve hře. Doufám, že jako bestie teďka nebudou nějak úplně extrémně silný. Ty kráso, Taurox, jako. Ale mě to nebude vadit, já jsem Total War Warhammer nehrál už pěkně dlouhou dobu. Jsem pěkně zrezivělej, ne že bych tehdy byl nějak extrémně dobrý, co budem povídat, ale, hele, počkej, jako, oni se rozutekli a teď najednou jsou všichni zase zpátky, Můžete jít, on už je unavený, ne? Unava, jasně. My tady zabíjeli mýho chudáka. Zabijeme jich co nejvíc, to jde. Já nevím, jestli se to platí i na ty, na útoky na města, ta mechanika, protože tam bylo vlastně udělejte co největší ztráty nepřátelům, ale otázka, jestli to funguje i... Když už vlastně jako máme vyhranou bitvu a takhle dorážíme nepřátelé, který stejně zemřou. Ale nevím, jo, jestli se započítají. My jsme technicky za to úplně přímo nezabili. Co to je tohle? Rychlost čelní útok zblízka. Jo, to je debuff, ok, tak to nic. Ty stinks, jo, to kamaráde, to ani nevíš jak moc. Navíc jsou to bestie, to opravdu stinks. Ty harpy dostali na kokos, jo. Vy přestaňte střílet. Co to je? Backspace. To ještě pamatuju občas ty zkratky. Pojď mě. Ježišmarja, to jsou masakrózní údery tohle. Ty animace, modely, všechno, to je top. To mají opravdu vychytaný. To je moc pěkný. Takže tohle DLCčko přineslo nejenom přepracovaný bestie, přineslo novýho ještěráckýho šlechtice, ten nevím, jak moc je, jestli je přepracovaný nebo není, to nevím. A přineslo nějaký změny drobný ve hře, taky, jako obecný, globální. A dostupný je ještě... Zešlo nové řádění. And your strength shall increase as a result of your growing momentum. Pokračuj ve vraždění svých nepřátel, mosazný, a se zvyšováním setrvačnosti budeš stále silnější. No jasně, no to je to, že když se nám podaří zabít víc nepřátel v jednom kole, nebo vybojovat víc vítězství v jednom kole, tak z toho máme jako
bonusy. Hmm. Ještě vyšel zdarma šlechtic pro trpaslíky, Torek se jmenuje, myslím, že to vypadá docela dobře, já jsem za něj chvilku hrál, jenže ta hra mi asi dvakrát spadla, takže jsem se na to vykašlal, už jsem mi nechtěl hrát dál. Jako, je super, že když altabujete, tak vám ta hra jako spadne, nevím. Vím, že tam měl, na Steam diskuzi psalo spousta lidí, že měli nějaký problémy, jako pády třeba, že stačilo jenom označit obrázek jako v menu, tak spousta lidí má různý problémy, ale to vyšlo a myslím, že ještě se dají nějak stáhnout nějaký ogři a ještě něco z jejich stránek, musíte být zaregistrovaný nějakým tom Total War Accessu, takže abyste pak prolinkovali svůj Steam účet k tomu. Ano, jasně. Můžeme styčit obytní kámen, jo. Monolity označují všechny okolní oblasti jako tvá loviště, kde masakr a jatka uspíší příchod vřeštícího stáda. Počkejte, že máme vřeštící stádo, takže to funguje jako zelený kůže. Bestiální zdrůvost je u bestii primárním zdrojem. OK. A. Dobrá. 62 ztraceno. No, ungoři to je fakt slabota, hele, ale tak co není, že jo? Který základní jednotky nejsou slabí? Kurňa, peníze nějaký by se hodili, proč ne? Ale ne. Postih za dobití máme. Jako opravdu veřejný bestie mají minus veřejný pořádek? Tak, a my utratíme úlomek obětního kamene. A postavíme obětní kámen. Bum, tata, bum, tata. Tady máme dalších x nových značek. Bože. Oni jsou všechny, jako oni jsou stejný. Tohle je stejná značka, to je tohle. Co je tohle? Aktuální množství ničení. Toto je ničení, které si získal vítězstvím v bitvách. A plněním sídel v okolním lovišti. Jakmile dosáhne desítky, můžeš vyvolat rituál zkázy a proměnit všechno získané ničení na značky ničení. Jesus fucking Christ. Takže my ničíme v té provincii. To se odráží, získáváme bodíky tady, jakmile dosáhneme 10. Získáme bodíky tady, jakmile získáme bodíky tady, získáme bodíky tady. What? OK. Wow. Tyto nějaká zachásu, jasný, dobrý. Ano, vytvořili jsme nová loviště. Once sufficient devastation has been caused, perform a herdstone ritual to receive the dark god's rewards. Okay, takže vytvořil se nová loviště, plněním a drancováním cíle v těchto oblastech získáš značky ničení, což je tohle. Jakmile způsobíš dostatečnou zkázu, proveď rituál obytního kamene a získej odměny od temných polů. Wow, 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 wow. Můžete mi to někdo někam napsat, nějakého asistenta bych potřeboval. Naverbujte jednoho ungora, aby mi dělal sekretářku. Kmen Vrahoroha. Z vůle temných bohů, když si na svět dopadl meteorit, z něhož jsou vytesány obytní kameny. Kolik těch meteoritů? Není chaotit náhodou z nějaký komety nebo něco takového? A z jejich vůle jste teď také jeden kámen vztyčili jejich jménem. Zobraz si panel výzev. Ježišmarja, další panel. Tohle jsou technologie. OK, tohle jsou technologie. Výborně. Tak, paráda, tohle vykoumáme. Tak, máme nějaký nový tady vylepšení pro něho. Já vždycky jedu gigantické podkovy. To je fajn, že to nepojmenovali cestovalí. že to pojmenovali jinak. No plus 10 dáme kampaň, že jo? tak, jasně. Hele, počkej. Storak Kor. Jo, my můžeme stavět tady i dokonce. Wow, co to je? Obětované zdechliny, šamanské výzvy, strkanice, chorobné proudy, zajišťuje posádku Centigoři, hřeštící šaman Harpie, smečka Gorů, smečka Razor Gorů. Goro bylo asi nejlepší, jako tohle z toho, ale co to dělá? Rychlost doplňování ztrát. Doplňování ztrát si myslím, že bude důležitá strašně pro něj, pač jestliže máme mít nějakou setrvačnost, tak bude třeba
rychle doplňovat ztráty, že? Ale on to je v rámci jednoho kola stejně, takže to doplňování ztrát je až do dalšího kola. Nákaza chaosu, síla rezerv, sílu rezerv to jsem nikdy nějak nepobíral, jako, nebo nepobíral, jako nebral, nestavil jsem ty věci moc. Dohled nad všemi oblastmi loviště. OK. Počet obléhacích věžích. Střelné zranění pro nepřátelské věže. Při obléhacích byt. Hele, to může být do budoucna dobrý tady, protože tady budeme rozhodně dobývat nějaké věci. To by se mohlo hodit, tohle z toho. Pohybový dosah v kampani minus vitality v bitvě udýchaná, jako tohle to je fajn, kapacita verbování hordy, zajiště posádku, rychlost doplňování ztrát, a jo, dáme tohle to do začátku, proč ne, tady si odemkneme něco dalšího, my nemůžeme upgradeovat, protože nemáme růst, nebo přebytek vznikne až za 5 kol, to je trapný, můžeme leda postavit tohle, hrůza 20, a hrůzu získáváme i takhle jako měnu i z budov, tak to je fajn. Tyjo, chci to koupit za 4000, to je docela drahá sranda. Můžu verbovat jednotky mimochodem? Můžu, ale jenom... Ne, můžu i tady. Můžeme jenom Ungory. A váleční psi chaosu. Nějakou lehkou jízdu by to chtěl, abychom mohli něco jako obejít. Jo, počkej, vlastně my za to nic neplatíme. Jo, haha, my za to nic neplatíme, dej to sem, jsi vlastně jasný. To znamená, že já můžu naverbovat... Tyhle můžu neomezeně, nebo jak to je? Wait. Rozhodně vezmem tebe. Jak to, že můžu verbovat tyhle, když je... Počkej, se musíme podívat. Vezmeme... tebe a já můžu i místní hordu. Wow. Wait. Takhle můžeme jako tohle z toho udělat. Mimochodem, tohle z toho je v jaký provinci? Clarkarond, okruh ničení, to je tohle z toho, tady velký sídlo. Kde dál, co dál? Okruh ničení a paseka zášti. To je tady, počkej, tady jsme hráli vlastně za temný elfy. To je až tady, to je takováhle provincie, ok. Já možná se pokusím ale prvé zničit tady tyhle ty šmejdy. Plání pavouku, ježiš, tady jsou ještě... ok. To je tady tohle. To je tak rozdrbaný tady ty zóny, že to se mi nelíbí. A já mám ještě tebe. Katagenese, s tebou je kouzelník, hele, silnější, lepší katagenese, rychlost, okej, stejně musíme, aby se nám to odemklo, další věci. Dobrá, 2000 peněz, tady máme, tady jsme to všechno tak nějak proskoumali. Okej, nic jiného asi novýho dělat nemůžeme, že jo. 86, hele, za 86 nic nekoupíme. Je málo. To chce víc bitev. Dáme další kolo, uvidíme. Rychlá. Ne, počkej, já nechci tebe, já chci kmen. Rychlá. Spojenecké, nepřátelské, neutrální. Stejně může být všechny. Jo, ono to bylo u tý zapauzovaný a neutrální, tak je rychlá. OK, cool. Jdem dál. Co tady ten kámen se tady vznáší nad tím jezírkem? Vyhlášení války, Clarkaron, zlomené okovy, takže oni spolu válčej. Já si pamatuju, že my jsme byli takový, že bestie byli taky jako... Cože? Okay. Ano. Ježišmarja, dětku, nech mě bejt. Hej, to mají jinou kvalitu zvuku. Your kind yearns for destruction. To je hodně šajze kvalita. And despoil it, march forth and spread the corrupting tint of the dark gods. To je, kdyby to bylo nahrávané úplně v jiné místnosti, nebo místo, já nevím, flak souboru, to byla nějaká šajze MP3.
Jste děti chaosu, patříte za skázonostným silám, stejně jako rohy, které vám vyrážejí z čela. Vaše ply mě prhne po ničení, touží bořit a rozvracet vše, co je civilizované. Jděte a rozsévejte z martemných bohů. Já se snažím, ale kdybych mě furt nepřerušoval, tak to. Dobrá, takže máme obrovskou armádu, to je masakrozní. Clark Caront, hele, ty, oni nemají moc jednotek. Ty jsou bestie nějaký, to jsme by nějaká. Tak zničíme tohle. Zkusíme tam jít a uvidíme, co se stane. Jo, my jsme při... Oh, tohle zmizelo. Skejvení. My jsme přišli o jednu setrvačnost, takže každý kolo člověk ztrácí jednu. Panel řád. Ježišmarja, ještě tahle další... Ok, no to si necháme do dalšího videa, protože těch mechanik to už je na mě moc trošku. To zase jako je moc. Tak, my máme postavení průchodové. Nebo stezkové, řekněme, že jo, tohle z toho. A postavení přepad bestií, šance na přepad přátelské armády, když na ní toto vojsko zautočí. Bestiální zřivost minus dva z nepřátelství. Ok, my máme moc velký pohyb, já se potřebuji podívat, půjdem sem, máme nějaký mimochodem postih za tohle 25%, něco tohle, příjmy z nájezdů, vitalita v bitvě unavená. Uvidíme, jestli tam nemají nějakou armádu, mají tady armádu. Je tady nějaká korzáři, no, to bude silná armáda. To možná bude zbytečný na ně teďka útočit ještě, že jo. Bude možná lepší si tady pobrat i menší sídla třeba. Uvidíme. Můžeme zaujmout. Jsem tam už u nich, no, nevím. Nejsme v dosahu, to je fajn, dáme tohle, boom, 150 peněz, proč ne. Třeba oni verbujou, budou mít ještě víc jednotek. Tohle kolo. Setkání s novou frakcí. Hej, počkej, kam jdete? Base trade? Wait. To je od vás děsně stupidní, ale. Proč to děláte? Co je to lonsto? Je to nová frakce. Výzva dokončená. Je to ta technologie, super, ok. Tohle to máme co? Zvěstovatelky Ariel. To jsou taky temný elfové, že? Jop. Co je tohle? Jo, že se můžu hýbat, já myslím, že mám, ok, nic, dobrý, tady dáme tohle, to, zvítěz v bitvě s alespoň 4 hrdiny ve vojsku, ok, to je zajímavý způsob, jak odemknout technologie, dosáhní 15. úrovni, od technologie, dostaneme, co to je, rohy v podstatě, to jsou jak ty, jednotku jako, schopnost jednotky, okay. Tak, střelivo je zbytečný, síla zbraně při boji proti trpaslíkům zečný elfu, lesní elfu, temný elfu a lidem. To se bude hodit, dej to sem. Ani nekouknu na ostatní věci, protože to se bude hodit. No hele, jako jestli tady ten pán na mě chce útočit, tak já na něj zaútočím tady takhle. Jasně, že ti, jo, my nemáme válku, tatínek vám vyhlásí válku. Tak, šmejde. No dobrá, přepadení. Ještě máme sídlo k tomu. Ježišmarja, to já budu dělat automaticky, to nemá smysl bojovat tohle. Hele, tak schválně, jo. Bliká něco? Nebliká nic, to je zvláštní, ok, nižší tohle. Tak schválně, jo, boom. No, my jsme nepřišli. Ono vám bude blikat asi jednotka, o který ta hra prostě ví stopro, že zemře. Že to propočítá, jako že zemře. A to nebyla zase tak náročná bitva předtím. Zvláštní. Dávajte si na to bacha, radši na to, ty automatické vyhodnocování. Dobře, je vtipný, jak to automaticky rozprostře. Jo, každá jednotka něco někoho zabila, i když jako... 120 Minotauři, 108 Gorgon a 101 Taurox, ok. No dobrá, tak můžeme doplnit jednotky, tady něco novýho není. Trpaslíci mají něco novýho, myslím, že tam mají. Doplníme jednotky. Tak, hele, to se zvedlo na 8, výborně, takže i bitvy vyhrané, nejenom dobytá sídla, ale normální klasický bitvy vyhraný. V dané oblasti nám to zvedají. Tady máme proslulé jednotky, to nechci zatím.
A místo verbování ti k dispozici pouze, pokud zaujmeš táborové postavení. OK, můžeme zaujmout táborové postavení? Nemůžeme, protože to vyžaduje 10% okay, pohybu. Dobrá, nevadí, vylevlujeme ještě, co tady máme za ty ekonomičtější věci. Příjmy z nájezdů, tak budu muset asi hodně dělat tyhle ty věci. Příjmy z kořistí po bitvě, já radši bitvy než nájezdy. Nájezdy jsou takový, jako že čekáte, co se stane. Šance, že se pobytuje, ty předměty, to je fajn, přirozené ztráty na životech ze všech příčin, rychlost doplňování, to by asi nebylo špatný, anebo pak můžeme odemknout tyhle ty bonusy pro ungorský. Pojďme sem, já můžu ještě jednou, jo, tak pojďme i tohle, ale v tom případě, oboje dáme teda. A můžeme takhle jít a tady si vezmeme vřešku, příliv zla. Zrádní druzy. Silnější boj proti jedinému protivníkovi. Proti jedinému asi úplně nepotřebuji kouzla teďka aktuálně, když máme silného šlechtice i bestii obrovskou. Já potřebuji něco proti mnoha jednotkám. Vřeštění by bylo fajn, ok, cool. Dobrá, to je všechno. A můžeme se ještě posunout? Ne, on se může posunout, já ne, už jako... Taurok se strašně pomalej. Ty jsi strašně pomalá bestie, ty obludo. Dobrá, všechno, video dlouhý zase až kam. Je to zajímavý, je toho hodně. Myslím, že takhle jako na úvod pobrat všechno a ještě můžu koupit něco za děs. Ale já si myslím, že ono se to podá jako časem ty suroviny, různé mechaniky, ale přijde mi, že to trošku možná zbytečně překombinovali. Že to robátko jako přehání. Nevím, uvidíme. Každopádně, z bestii je to pro teďka všechno. My budeme pokračovat na streamu ve čtvrtek. Netka, tohle video vyjde ve čtvrtek. My budeme pokračovat netka ten den na streamu 19.00. A pak video stream. Bude se to střídat. Takže pokud chcete vidět všechno, neváhejte, zajděte na Twitch, sledujte YouTube videa. A pokud se vám tohle video líbilo, dejte prosím like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.